Pro mě osobně je to pocit velký svobody, nezávislosti a velký relaxace. Vracím se vždycky na zem s velkým nadhledem, protože z té vejšky potom ty věci přízemní nevypadají tak složitý, jsou taky malinký. A ten nadhled si potom přináším na zem, takže pro mě je to o nadhledu a o svobodě. Je to, samozřejmě display pilotů je spousty, ve spoustě skupin nebo solo pilotů. V našem případě je to první věc, že se musí nějakým způsobem ho třeba ta skupina oslovit, kdy začne trénovat nejdřív jako náhradník. Vůbec vyzkouší, jestli je schopen lítat v té skupině nejdřív rovně, a potom základní akrobací a potom tu složitější akrobací. Takže tohle je ta cesta té skupinové akrobacie. Samozřejmě solo display piloti mají tu cestu spíš takovou svojí, takovou soukromnější. No, trénujeme přijde na to, na začátku sezóny trénujeme třeba 3x, 4x týdně, pak v průběhu sezóny, kdy máme vystoupení, tak už ty tréninky nejsou tak intenzivní. Nicméně v případě, že přijde nový člověk, který chce lítat nebo chce se dostat až na to vystupování na veřejnosti, tak to trvá ten výcvik několik let potom. Jelikož my teďka začínáme vlastně jako relativně s novým letadlem a nový program, tak řekl bych, že teďka dá se říct velice často v průběhu sezóny několikrát změníme sestavu, protože vždycky přijde na to, že někde buď to úplně přesně nevychází zvlášť prostorově, a nebo v průběhu nacvičíme nějaký nový prvek, který tam zase se snažíme napasovat, ale tím se zase nám rozhodí ostatní prvky, čili nějak to musíme poskládat trošku jinak zase potom. Jasně. Víte, co je tam věkový rozdíl? Několik desítek let, asi 30, takže vývoj šel dál. Takže srovnáváme dobrý sporták z prvky rozhodnice, dokonale udělaný, z Formuly 1. Je celý. To je hodně individuální. Některým pilotům stačí, že si obejdou letadlo, udělají klasickou předletovou prohlídku, někdo se potřebuje nějakou chvíli se soustředit, prochází si tu sestavu v hlavě, vlastně si ten let jako zalítá, ale v mysli, někdo medituje. Každý má svoje postupy, někdo potřebuje víc, prostě klidu, někdo míň. Je to velmi individuální, ale každý pilot má něco svýho, prostě co si dělá před tím letem, minimálně tu předletovou prohlídku letadla, kdy se vlastně naladí na ten let. Ještě bych doplnil, teda s náma lítá tady náš kapitán, šéf pilot, jo. Má vlastní pas, který získal v Arabsku, jsme tam byli v roce 6, jo. Ta podoba je jasná takhle. Lítá s náma vždycky přelety, pak na vystoupení na zemi samozřejmě. Někdo na nás musí dohlížet. Šéf trenéra, tak. V té právě přišli na zabávat, že ten letí ze Švédska, přijde zítra, jo? Ten má na starosti tohle. Jinak tu tam se sejdeme na pivo a tak ještě. Že tam to vymýšlíme a vztahy jsou dobrý. Vztahy jsou dobrý, my spolu trávíme hodně času, takže v sezóně už nepotřebujeme jako zase ještě další čas trávit spolu mimo sezónu. Rádi se sejdeme. Mezinárodné letecké dny SIAF 2016.